Větší flexibilita, nový design a snazší nastavování. To je nová zásilkovna 7.0. Ahoj, tady Milan a dnes vám povím o nových vylepšeních v pluginu Zásilkovna. Zásilkovna je jedním z našich nejoblíbenějších pluginů a obsahuje velké množství funkcí. Tím, jak neustále přidáváme nové, začal být plugin trochu nepřehledný a jeho nastavení tak bylo obtížnější. Z tohoto důvodu jsme se rozhodli pro redesign. Naše zásilkovna získala nový příjemnější vzhled i logičtější strukturu. Pojďme se na to podívat blíže. Kompletně jsme předělali horní navigační lištu, aby byla přehlednější. Stále se odsud dostanete do klíčových sekcí, jak jste zvyklí. Nastavení doručování pro konkrétní země najdete nově na kartě Dopravci. Na této kartě můžete načíst dostupné dopravce a také se prokliknout do jejich nastavení. Chcete například doručovat na Slovensko? Stačí kliknout na tlačítko nastavení u tohoto státu. Na následující stránce se zobrazí dostupní dopravci a také si je zde můžete rovnou nastavit. Vraťme se ještě na hlavní nastavení pluginu. Najdete zde většinu funkcí tak, jak jste byli zvyklí. Seskupili jsme ale do tematických boxů, abyste se v nich lépe orientovali. Funkce pro sledování stavu zásilky ale v hlavním nastavení již nenajdete. Vyčlenili jsme na samostatnou kartu Sledování. Tady nastavíte načítání stavu zásilky i následnou automatickou změnu stavu objednávky. Stejně tak svoji kartu dostala funkce pro nastavení měn a kurzů. Drobnou změnou vzhledu, kromě administrace pluginu, prošly i ikony v pokladně. Možnost zvolit a nastavovat vlastní ikony v pluginu zůstala. Kromě vizuálních úprav jsme přidali také nové funkce. Velkou změnou je rozdělení dopravní metody zásilkovna do více samostatných způsobů dopravy. V nastavení dopravních zón WooCommerce tak můžete měnit jejich pořadí a jako první v pokladně nabídnout ty, které preferujete vy nebo vaši zákazníci. Další novou funkcí je podpora kuponů pro dopravu zdarma. Můžete je povolit jak globálně, tak individuálně pro jednotlivé dopravce. Tohle byly novinky v pluginu Zásilkovna. Aktualizujte svůj plugin a začněte využívat nové funkce právě nyní. Ještě náš plugin Zásilkovna nemáte? Klikněte na odkaz pod videem a zjistěte více.